No tak ahoj lidi, tak já jsem nejdřív si chtěl udělat jenom tak nějaký normální video, ale udělal jsem z toho takovou divnou věc, že teďka chci udělat takovou menší ukázku World of Warcraft. Takže nejdřív si musíte vytvořit účet, to ukážu pak. Nejdřív udělám ukázku téhle hry, takže přihlásíme se. A otevře se nám tady seznam postav, které máte. Vy tam nebudete mít žádnou. Já už tady nějaké mám, takže vy musíte kliknout tady na to. Create new charakter. Na to kliknete a rozvezete se vám tohle. Tady máte alianci a hordu. Tady máte člověka, trpaslíka, night elfa, temného elfa, gnomy a drenaje. U hordy máte orky, undeady, nemrtví, taureny, troly a blood elfy. Jsou krvaví elfové. Pak tady máte Warriora, Paladina, Huntera, Rogunu, Priesta, Death Knighta, ale tady vidíte, že až od 55. levelu, takže musíte mít nějakou postavu 55 level, abyste se mohli udělat. Pak tady máme šamana, mága, varloka a druida. Teďka to všechno vysvětlím. Warrior je válečník, může mít všechno brnění a všechny zbraně, kromě hůlek kouzelných. Pak je tady paladin, to je to samé co válečník, až na to, že se může healovat, že si může doplňovat životy a oživovat jiný hráče. Pak to máme Huntera. Hunter, ten si může ochočit zvíře a může mít luk, pak může mít díky, meče a to je myslím všechno, ještě další jsou na stránkách. Pak je Roguna, to je prakticky tichý zabiják, vždycky se přiblíží a zaútočí. Takže když chcete víc skrytí, tak si udělejte Rogunu. Priest může pouze healovat, a tak nějaká ta zraňovací kouzla, ty moc nejsou. Death Knight, tak za DKčko jsem já ještě nehrál, takže o tom vám zatím moc neřeknu. Pak tu máme šamana. Šaman si může dělat totemy, může se proměnit na vlka a tak má nějaká ta zraňovací kouzla. Pak tu máme mága, ten je damage, že útočí z dálky a hodně ubírá, ale za to, že může jenom cloud a má málo životů. Pak tu máme Warlocka, to je temnej. On může mít různý ty démony. Nejdříve máte takového skřítka a tak. Pak máme druida. Ten se může oživovat jiný hráče, může se healovat, doplňovat si zdraví a má formy. V medvědovi může být jako warrior, v kočce Roguna a tak dál. Takže warrior, paladin, Roguna, priest, mák a warlock. To může mít člověk. Pak tady jsou trpaslíci, co tady budete mít pak všechno ukázaný. Tak, vytvoříte si nějakou postavu, jakoukoliv, já si třeba udělám night elfku, tady máte styl, pak tady máte prostě hairstyle, jako jaký chcete mít vlasy, pak tady máte barvu vlasů a tady u night elfek máte takový na tváři znaky. Pak tu máte obličej, si můžete nastavit a barvu pleti. A takhle to máte prakticky u kohokoliv. Tak tady dáme jí třeba nějaké jméno, třeba nevím jaké.
tak, trillion, tak a klikněme na Enter Word nebo dáme Enter. Teďka se nám to bude načítat a objevíme se v Darnasusu. Každá rasa se objevuje jinde, třeba orkové se objevujou úplně někde jinde. Durotaru se objevujou. Pak tady máte, vždycky se vám objeví takový video na začátek, to byste si měli poslechnout, ale zase já už jsem toho slyšel hodněkrát, takže já si to přeskočím. Tak, já mám Warriora a tady jsou další hráčové, tady jsou jednička, to je Druid a Hunter. Tak, tady máte na začátek Battle Stance, pak tady máte normální atak a Heroic Strike, to že mu oblížíte víc. Tohle si rovnou vychodím a když dáte Interface, Action Bary, tady dáme všechny tyhle zaškrtneme a dáme OK. A tady máte další, že si tam můžete dávat různé věci a tak. Pčkem se otevíráme Spellbook a Night-Elfové mají tady tuhletu věc, že se můžou skrýt ve stínech. To sami mají Roguny, až na to, že oni se přitom můžou pohybovat. Když se tady pohnete, tak prostě vám se to zruší. A tady si různě můžete brát questy. Tady, když má nad sebou vykřičník, tak na něho kliknete pravým a tady máte u něho ty questy. Takže já si to vezmu všechny. A tady máte pak, když dáte L, tak tady máte všechny ty questy, které máte nabraný. Tak tady máte prostě popis toho questu, pardon. Tady máte zabít 4 divočáky a ještě Levharty. Já si je už pamatuju na spaměť, takže tady tyhle ty máte zabíjet. A tady máte Rage, takže když tady na tohle potřebujete 15 Rage, takže když na to kliknete, a nebo když to máte tady na dvojce a dáte dvojku, tak jak jste viděli, ublížil jsem mu víc, než jsem mu ublížil předtím, ale zase pomalejc to trvá. Z toho si vezmu různé věci a to můžete prodávat. Tady máte pak další questy a tak. Tak já vám ukážu, kde jsou tady na začátku nějací vendoři, to jsou obchodníci. Tady máte food a drink vendor, takže on obchoduje tady máte vodu a jídlo, takže si můžete koupit, ale to, co máte červeně, to si nemůžete koupit, protože je to od levelu 45. A když tady prodáte tyhle věci, tak tady máte ukazatel, kolik máte peněz. Takže teďka mám 28 měděných, protože tohle stálo. A když dáte tady buy Mac, tak se vám objeví to, co jste prodali. A já mám 28 měděných, protože tohle stálo 18 a tohle 10. Tak, to bych měl tak nějak ukázku a ještě když se chcete odhlásit z téhle postavy, tak kliknete na logout a když to chcete zrušit, tak enko. Ale když jste v kombatu, to jakože na vás někdo útočí nebo vy na někoho, tak se nemůžete logoutnout. Třeba například teď. Útočím na něho, tady se vám zobrazí takový meče a to je, že jste v kombatu. A takže když na něho já zaútočím, vidíte, já nemůžu se lognout, protože jsem v kombatu. Musíte to nejdřív zabít. Protože kdybyste se logoutli, tak se objevíte, pak když se přihlásíte na tu postavu, tak se objevíte jako mrtví. Takže když budete na někoho útočit a spadne vám počítač, nebo dáte Alt F4, tak se vám prakticky, pak jak se přihlásíte, tak bude ta vaše postava mrtvá. Protože to berou, jako kdyby vás to zabilo. Nevím, proč to tak je udělaný, ale je to logický. A omlouvám se, že mě asi moc dobře neslyšíte, protože mě se rozbil na sluchátkách mikrofon a tak mám mikrofon na notebooku a jak vím možná od kamaráda,
tak mě moc dobře neslyšel, takže nevím, jestli mě dobře uslyšíte. A tady máte, jak máte ty postavy, tak dáte delete charakter a tam napíšete delete a dáte OK. A tím máte smazanou postavu. Tady mám, jsem si udělal svého Warriora a tak. Mám prostě, tady mám svoji hordu a tady mám svého mága. Teďka spíš hraju za tohohle Huntera. Tak já nevím, jak jsme tam s časem, ale já to radši už vypnu, takže tohle je moje druhé video. To první bylo podle mě určitě propadá. Tak uvidíme, jestli se to rozjede. Tak, naschle.